Pekařský náčiní. No jo, tak to tady... Kouje, do tebe dárma. Ty už ty koukej, co to dělá s tím mobilem. Počkej, tak jsi to neprošel. Dívej, Fanny, to je pacient. Já vím. Ty zuby. Natoč to, no. Toč. Ale nespíchej tak pěkně pomalu. Takovýmhle vlaku bych chtěl bydlet. To je vždycky ono. Mám, já se chci pak ještě projít jednou. Že se pak chci ještě projít jednou. Jak jednou, jako tady tenhle? Tak pojedeme jako, že půjdeme zpátky tam, jo? No a zase to. A nebo z druhé strany a tam. Jak z druhé strany, tak tady ne. Ne, až to dokončíme, ten vlak, tak půjdeme úplně na druhý. Tak pojďme druhou stranou na ten vlak. Líšky. Kytar. Koukni na to na to kůži. Jo. To je maska. Si dávají masku, jako vidíš, Tady, ne, tam je plátno. Filmové oddělení. Tati. Tady mají asi kino. Tady se dělí jak v lavici v kině. A čučili se na film. No. Sedí a hrkali. Tati, proč tak v staré době měli takovýhle moderní stroj? Že co? V takovéhle staré době nebyl takový moderní stroj. No to ne. Někde viděl, že se stěšil přímo na tenhle? Jo, tam v těch obrázcích, tam byl obrázek. Jo, prosím, já jsem byla v Kaufu, tam měli tam nějakou pražskou vodku. Dobrý, tak jo, zatím čau.